Budou se jeden po druhém utrácet. Yes, pojďme! Lidi! Tak to je insane. Now for like vacation only? Yeah, for How old are you? I'm 17. To si děláš prdel. Fuck. Já jsem si zapomněl ty brýle do píče. What's up? Let's go to USA, bro! Takže právě jsme si udělali check-in na vídeňském letišti. Měli jsme tam trošku problémy s tím, že nám nechtěli jakoby přijmout papíry na vízum, ale naštěstí se všechno vydařilo a teďka už míříme na gate, že se vidíme v letadle. Já se bojím. Fakt bez prdele, se bojím. Jsme ve Frankfurtu a já jsem si byl koupit vodu. Skrz moji jazykovou bariéru jsem řekl do you have some butter in the plastic? Tak buchta to normálně naúčtovala, já jsem se na to nedíval a prosím vás, půl litra vody, píp, protože to má být prý family friendly nebo co, stála 106 korun. Já se jdu zabít, vole. Zde vidíte náboženskou sektu, no a oni jdou na sraz právě Čechoslováků, kde budou vyvolávat bohyni Kálí a budou se jeden po druhém utrácet, ale ve finále to nebude žádná škoda, protože těch píp je přes miliardu, rozumíte tomu? To kdybyste byli dali do Česka, tak celé Česko je vedle sebe, vole, zalité tady těmato Františkama, vole. To jako nechceš, vole. Byl jsem náhodně vybraný tady tím SSSS na nějakou druhou kontrolu a prohrával mě na drogy. Nějaká slečna, co tady pracuje, tak mi řekla, že zůstává v Německu, takže nevím, no. Yes, pojďme! Lidi! My jsme prošli teďka celní kontrolu. Je to tak 40 stupňů, ty vole. Jdeme se převlít, jdeme řešit simku, jdeme řešit půjčit auto a hned se vám ozvem. Ten Starbucks. Už máme auto, máme půjčenou nějakou Toyota Corollu. A jsme uprostřed Miami a nevíme, kam jedem vůbec. A tak jedem rovně. Ale kdyby vás to zajímalo, auto nás vyšlo na nějakých 6700 na ten týden. Do prdele. Kamo, co to je za krabicu? Hej, a Borka nám dala jídlo tady, jo? A prostě vzala to pití a hodila to na zem. Dali jsme navigaci a míříme už na Airbnbčko. Takže máme ráno druhého dne, ubytování fakt perfektní, nemáme žádné námitky jakoby, protože jsem tady úplně v takovém klasickém neighborhoodu. Je tu vedro, ale je tu nádherně lidi. Amer. Jedeme na Miami Beach. Teďka jsme tady objevili nějaký vstup na pláž a jdeme se podívat. Takže lidi, jdu tento záběr točit už po třetí, protože Pája absolutně neumí s kamerou, jo? Jdu vám otestovat tento oceán, sice jsem v něm byl už dvakrát, ale jdu to udělat po třetí. Je to mega clean, oproti té Malorce, tady je třeba o 5 stupňů víc, ale ty vlny jsou jako fakt masakr. Borci, tady jsou takové ty automatické boxy na ježdění. Ahoj boxe. Maybach. To je kurevský Maybach, kámo, vole. Sorry hoši, omlouvám se všem, ale jsem trošku dement a prostě jsem myslel, že auto už je odemčené, ale nebylo, no. Pojď se na ty jeřáby na tom rakodrapu, ty vole. Hoši, čekujte to. Arizona za $1.25, jaká obrovská. Oh shit, tento energeťák. Tak to je úplně nejlepší. No tak tento beru. Na pláži. Co to je? Hoši, nejlepší Arizona za $1.25, takováhle obrovská. Jdeme do Chipotle. Let's go. Toto celé nás vyšlo na $29. Lidi, to je masakr. Jsou tam guacamole, sýr, maso, hovězí, rýže. Je to fakt dobrý. A teďka se přesuneme do downtown Miami. Do prdele. What's up? What's up? What's up? Hey, help me out with something. Say, hey, what's up? With the football, with the football. What's up? Hey, help me out with $1, puppy. I'm trying to get me a beer. $1. Daj mu $1. Go. Hoši, čekujte ty výškáče. To jsou králíkárny aspoň. What's good, bro? Okay.
Trošku fuck up, jo. Jsme teďka v kavárně. Žádný fuck up se nestal, prostě je to kokot. A Pája si dával kafe a já jsem to platil kartou. A tam jak máte takovou tu cedulku na ten tip, kolik tam můžete dát na tom tabletu. A já jsem to neviděl a já jsem myslel, že jsem odklipl no tip. A já jsem ji omylil na 100% tip, takže to kafe stálo asi 3 kila. Suron. To je přesně vončo. Baka! Hoši, Boris to tady zalomil prostě uprostředka chodníku jen tak. Hej Pájo. Yes? Jaká je šance, že do toho vlezeš? Tak 50 na 50. Takže 2? Šance 2? Šance 2. Tak pojď 3, 2, 1, 1. Do píče. Dámy a pánové, Pája jde vlézt tady do krásné vody. Mě deportujou, vole, ne že mě vyhodí. Ale je to teplunké. Juhu. Mě se nemám vyhodit. Tak co? Vůbec nevím, co tady děláme, jsme třeba v nejvíc luxusním hotelu snad tady v Miami. Mám tady osobního provaděče, tak uvidíme, někam mě to vede. OK. Tak jdeme do 16, no. No a teďka se jdeme tady podívat. Dívejte na to, hoši. Wow. Okay. Tady mám. Takže hoši, právě jsme tady někde úplně na náhodném rooftopu. Jak vidíte, jsme uprostřed Miami. A jak můžete vidět, je to tady krása. Já jsem to zvaně řekl, že je influencery. Oh shit. Takže hoši, teďka jsme to prozkoumali, celé to město. Mimochodem našlapali jsme 30 000 kroků za pár hodin. Dobré ráno, hoši. Momentálně jsme zastavili město IHOP a měli by dělat jedny z nejlepších snídaní. Dostal doporučení od kamaráda, je shoutout a jdem na to. Hoši, tak zrovna jsme dostali tyto obrovské pancakey, jo. Nevím, jestli to sežeru a vypadá to moc dobře, strašně se na to těším, vypadněte už. Yeah. Hoši, třetí obchod, jdeme. To je čtvrtý, vole. Tak čtvrtý, sorry. Možná i pátý. Okay, so you want to separate which one? We want to buy everything together. Everything together? Právě jsem to úplně nejvíc ojebal, nadiktoval jsem mi úplně náhodné informace pro to, abych získal tady tuto kartičku. A měla moji občanku, která si myslela, že je vlastně můj řidičák. To be 479.40. Hoši, necháváme tady 10 800, jo? Jdu to zaplatit. This is like your discount, your total discount. Okay. And if you buy more thing here, you have more discount. Yeah. Have a good one. Koupili jsme regulárně úplně celý set, dvakrát, všechny věci na stříhání. Koupili jsme to za 10,5. Hoši, to je v prdeli. To není možné. Hoši, tak to už je jináčí kalibr. Takže borci, teďka uděláme rychlý unboxing, co jsme to vlastně koupili. Koupili jsme GRL set Ghost 2, která vyšla teďka v prosinci, mám pocit. Když se podíváte v rychlosti, tak máme tady tento fakt superový clipper. Tak, jedeme dál, pak tady máme klasický tento trimmer. Jediný trimmer, který můžu fakt doporučit na designy, fakt ostrá konturka jak něco. A jako poslední tady máme tento shaver. Poměr cena výkon fakt superový. Teď se můžeme vrhnout na tento druhý set, co jsme koupili, a to je Babyliss Pro limitovaná edice. Jak už tady říkal přede mnou Míša, on si koupil nádherný set, který v Česku stojí neuvěřitelný prachy, my jsme to tady měli za levněji. Já jakožto taky barber, že jo, ta konturka je Babyliss, v Česku se neprodává, ten shaver je zlatý, nádherný, jo, prostě pecka. Ta konturka, až mě Míša naučí designy, tak uvidíme, co bude dělat za designy, ale za mě je úplně topová. Já jsem spokojený. Co to je? Hej Pájo,
A řekni je to tady, počkej, o tady této momentální situaci na silnici. To fucking shit. A každý to troubí jak píča, protože si myslí, že se rozjede, vole, ale je tu kolo, tak se nikdo píčo nerozjede. Pojď se si, taky si zatroubím, vole, nic toho nevznikne. Ale proč, řekni mi proč, ty píčo, tam je ta stopka, vole. Hej, sejměte někdo toho týpka s tou cedulou, vole. Normálně ho přejeďte. Formule 1 tým. Negroni, vole. Negroni. Drží stopku, vole. Cedulu stopku a vole, tady stojí píčo, celé Miami stojí, vole. Hej, já normálně jdu a zeptám se ho, what are you doing here, vole. Ale fakt, to se nepohne. Je tam. Já to chci natočit. What the fuck? What the fuck? Typek hoří, vole. Jdem tady, hoši, do rajsu. Prava. No, zaber. Aha. To asi ne, kámo. What's up? No, borci, takže teďka jdem na NBA game. Potkali jsme se tady i s Filipem. What's up, jdeme na NBA Miami Heat proti Memphis Grizzlies, takže uvidíme, protože všech tady těch 4 je to první NBA game v životě, tak uvidíme, jak se jim tady bude líbit. Čau. No, je to naše první hra, jen to čeknu, jen to zjistí, jaký to bude. Kámo, tak tady bych se ztratil úplně bez nikoho. Je to masakr, připadám si, kdybych se díval na televizu, ale nedívám, vole. All right, all separate baskets. Who will be coming back? All right, you gotta get the leg. Oh, and blue leg. Pojď! Jak se ti líbí zatím, kámo, zápas? Kámo, já jsem úplně poprvé v životě na basketu, ale je to fakt jako hodně dobrý. Tak je to, kámo, ještě větší jako Auto Arena. Vybral jsem fakt dobrý zápas, kámo. Hodně. Ten konec byl crazy. Jam, konec smůla hlavně, no. Lidi, Míša už má řidičák. Je to pohodička. Mně už se fakt nechtělo lidi, já už mám nařízené dost a Míša řídí fakt dobře, takže plně mu věřím. Jinak je cool, co jsme zjistili, že pokud vám je víc jak 16 a jste s někým, komu je víc jak 21 a má řidičák, tak můžete normálně jakoby řídit, ono se to má nějak permit driving. Víte, co to znamená pro mě? Že budu tady na tom, kde není volant a budu si to užívat. Just for you, my friend. You're a good boy, okay? Don't worry about that. I'm just making money from you. My girlfriend from Czechoslovakia, Andrea. Really? Of course. She was a very beautiful girl. Very nice. Hoši, teďka jsem usmlouval New Era kšutovku, která nemá legit dokonce, není fufu, ze $45 na 25, chápete to? Z ničeho nic mě podjede Tesla, třeba v kilu, jo? Jako 100 mil za hodinu. Kolem mě proletí policajti v Challengeru, rozblikají se na EUP, co se děje, ne? A jenom mi vyblikali a pasli majáky a jeli dál pryč. Neřešili, že borec letěl třeba dvojtě jako speed limit, podjížděl tam všechny zprava normálně. Nechápu tento stát. Od teďka fakt absolutně nechápu tento stát. Yeah! Pojďme se. Please! Takže vole, jsou 2 hodiny ráno. Já jsem chtěl odpočívat, chillovat, vole, aby měl dostatek energie. Ne, týpek prostě musí, vole, tady tento. Že jedeme do Hoodu, vole. Yeah, for vacation. I'm 17. Day life.
give me your license, give me your registration. What are you doing here? And you're like super chill. It's like such a big difference. I don't know like what. Teď nás deportujou. Sice si povídají, ale furt zjišťují naše údaje. Where they're from? Czech Republic. Czech Republic? Krásné auta tady mají. Milí policisté. Hoši, abych vysvětlil situaci, co se stalo včera, jo. Byli jsme si v noci zajet do obchodu, tak jsme tam jeli a bylo to fakt jako ghetto, bylo to v hoodu, tak jsem tam parkoval a mezi tím tak tam k nám přijeli 3 policejní auta, jak jste mohli vidět na videu. Říkali, že to tam prostě vykrádá, dělá se tam bordel, střílí se tam a takové, že to je prostě hood. No tak jenom prověřili papíry, nic víc, víceméně, jak vypadalo to sketchy, tak. Jsme na nějakých bažinách, má to být nějaký National Park. Dobrý den, podle zákona 361 nemůžete mít zapnutý motor. No idea what you're saying. OK, hoši, teďka jsme tady byli v tomto národním parku, to míříme do města, jedeme se podívat do Doralu. No co jsi dělal? Hej, tož, byl jsem ve Vavě a chtěl jsem si něco koupit a ty jsi odešel a já jsem neměl u sebe mobil nic, tak jsem si vzal prostě žvíkačky a šel jsem pryč, no. Však je to nezabije, vole, ne? No, kdybyste se ptali, tak zrovna jsem tankoval. Natankoval jsem za $25 a mám, že úplně plnou nádrž, že 580 korun za úplně plnou nádrž, no. Tak hoši, teďka, tak se jdem podívat do Doralu, což je jeden z větších neighborhoodů. $250, pokud budete parkovat na kriplech. Cože? Musíš vylézt na křivo. Takže hoši, musím říct, stal se mi trošku fail. Myslel jsem si, že jedeme do Národního parku, ale bohužel jsem si to blbě přečetl a jsme v Central Parku. To má vypadat hřiště pro děcka prostě. Dívejte, tady je další hřiště. Takovýchhle hřiště je tady třeba 10 po celém tom obvodu. Vypadá to hodně cool. Right now it's for free, but we'll eventually have to pay. And how much it will be like? It should be around 130, 150. Už tady máte prostě beach volejbal, normálně úplně veřejně přístupný. Celý ten park má rozlohu, tak jak snad celé centro Zlína, prostě je to úplně obrovské a celé to je kolem tady té nádrže. Hoši, takže teďka tady hrajeme s nějakýma random lidma, jak jste mohli vidět v timelapsu, volejbal. Frajer odvedle, co tady hrajou jako fakt jako ligu asi, tak mi nabídl kafe, za což jsem velice rád. Jsme za nima došli, ptali jsme se, že jestli si s nimi můžeme zahrát, oni že jasné, že úplně v pohodě a nakonec jsme tady strávili třeba 2 hodiny. Podívej se na ten Blaze, on je osvětlený, takže můžeš prostě dojít o půlnoci s chábrama a prostě hrát fotbal, dát si piknik, prostě všecko, to je prostě... Yes, to je fakt jako cool upřímně, toto strašně chybí prostě v Česku, ale minimálně se zítra jdeme podívat na aligátory, takže stay tuned guys, stay tuned. Takže borci, zrovna jsme přijeli do Národního parku, kde bychom měli vidět aligátory. Půjčili jsme si tady tyto kola. Jedno kolo nás vyšlo na nějakých 600, Pája už to testuje. Je to sranda, no. Je to 24 km a máme na to 2,5 hodiny. Čekujte to. Wow. And look at these ones. Mini aligátor. Máme za sebou, jak můžete vidět, 11 km a tady hnedka je nějaká rozhledna. Jsme úplně mrtví a udělali jsme trošku fuck up, protože jsme si vzali málo vody. A je tady třeba 40 stupňů a my už jsme bez vody, ale jsme v půlce. Teďka se modlíme, že tady někde půjde doplnit, ale pochybujeme. A čekujte, tady už je ta rozhledna. Wow. Konečně jsme našli místo, kde můžeme si doplnit vodu. Nahoře to jde jenom do prvního patra, tam je to uzamklé ty schody a tam se nedostane. Tak já se tam jdu pro vás podívat. To je prostě obrovská jenom plošina. Tady z této dálky jsme přijeli po této rovné silnici. Tady úplně nahoru se nedostaneme, ale čekujte to. Tak to je insane. Jak můžete vidět, kruh uzavřený. Ujeli jsme 24,5 km. Jediný co musím vyhradit, tak ten hmyz. A hlavně to není jak v Česku prostě. Ty kousance nejsou prostě jak v Česku. Ale je to fakt obrovské. Snad to není roboto nebo něco, no, uvidíme. To poznáme zítra. Fucking dumbass! Fuck you! Borec mi tam najel, nebyl ani osvětlený, ani si neohlídl a prostě regulárně mi to tam poslal. Já kdybych nevyletěl z toho pruhu a nevěl tam tomu týpkovi, co letěl ve vedlejším pruhu, tak je normálně po týpkovi. 60-70 milích za hodinu. Borec by byl úplně na sračky a ležel by prostě na boku silnici. A ještě borec začne mi nadávat. WTF, co to je prostě. Dement. Proto jsem ho fakoval, takže sorry, nefakuju jen tak někoho random, ale toto si fakt zasloužil borec. Teďka jsem byl tady na IHOPu na snídani
A tady to funguje tak, že jsem chtěl zaplatit kartou a Borka si prostě vzala moji kartu, odešla s ní na 5 minut prostě úplně někam dozadu. Pak se vrátila a jakože jo, všechno v pohodě. A jenom, že what the fuck. Právě jsme přijeli na druhou pláž, je to vlastně ten ostrov vedle Miami Beach. Jdem to mrknout, dneska jdeme jen tak chillovat. Borci, zjistili jsme, že tato pláž Je krásná, jako okolo, ale to moře je shit. Jako, jsou tady lokálové, můžete tady slyšet asi tak 90% je tady španělština čistě. Vidíte to moře, to je celkem shit. Ale je tady cool atmosféra, to se musí uznat. Jako, lidi tady prostě chodí chillovat. Je ze zlata. Chtěli jsme jít tady na Miami Beach. Jak můžete vidět, je tady akce pro nerovné lidi, jak bych mohl říct co nejvíc slušně, not straight. Chytám tady fakt velké nervy, za prvé s tou dopravou, každý si tady chodí jak chce, takže z tohoto důvodu bohužel na pláž podívat nepůjdeme. Jak můžete vidět, všude tady chodí lidé s barevnými vlajkami, na to my nejsme zvědaví, takže jedeme na jeden z největších marketplaceů tady v Miami. Jeden Rolls, druhý Rolls, třetí Rolls. Jdeme se finally podívat na ten největší marketplace, co je tady. It's here and it's fresh. Let me see that. Okay. It's just for... Dobré to je, ale je to moc cukru. Hej Pájo, jsi hráč nebo sráč? Jsem hráč. Pojď si zatancovat. Ochutnáme jeden, jestli je dobrý nebo ne. Je to sladké jak něco, ale je to dobré. Už chápu, co říkala včera ta paní, že tady je Candy Heaven. Hoši, tady tyto sladkosti jsem si chtěl koupit už od dětství, od toho, co jsem viděl Gogovo video, jak testuje ty nejkyselejší bombony. Ale vám hovorí, tu už nejde o hry, mladý pane, tohle už bude něco. Hej, toto musí mít, hoši. Za chvíli vám na to dám taste test. Borci, jdu vám udělat review tady na toto, protože jsem to chtěl ochutnat fakt dlouho, tak uvidíme, jaký to bude. Stálo to kilo, když tak jo, jedno tady toto balení. Nevím, jako dítě jsem na to... Byl 5. Chtěl jsem říct, že jako dítě jsem na to byl fakt natěšený a že to není tak kyselé, ale je to hodně kyselé. Vypadá nebezpečně, vole. Nemají tady absolutně nic, dokonce menší výběrek v Brně v Olympii. Dopadlo to tak, jsme si koupili jenom ty kyselé bombony, všechno je tady třeba o 10 do 15 dolarů dražší, takže marketplace v Miami, ty nechoďte sem. Pojď se na toho Rollse, no právě, vole. What the fuck? To si děláš prdel. Oh man. Yo, what's up? What the fuck? Pojď. Co se tady děje? Udělali jsme rychlou zastávku v Datelandu. Měl by to být buď největší nebo druhý největší obchod, jak máme. Oh shit, borci, čekujte ten Apple Store. Hej, čekujte to. Čekujte to. What the fuck? You're just gonna basically use your eyes to move like the mouse. All right. So it's gonna say to press that digital What the crown. fuck? To byl masakr. Vůbec nechápu teďka, co je realita a co ne, ale to bylo tak extrémně realistické. Jestli budete mít někdy možnost to zkusit, tak to určitě udělejte, protože to stojí. It's Popiči, right? Popiči. Možná se za chviličku stane fuck up. Za pár hodin uvidíte, jestli stihneme přes tubletu, protože my pořád čekáme. Ty už 4 hodiny, vole. Letadlo má zpoždění, jestli nenastoupíme do půl hodiny a nevzletíme, tak nestíháme přestup. Uvidíte, jestli staneme ve Frankfurtu a Paja zaplatí Ubera Frankfurtu až do Vídně. Samozřejmě. Vidíme se ve Frankfurtu. Konečně přijítáme do Vídně. OK, borci, takže my už jsme na cestě konečně z vídeňského letiště. Bylo to tak? Výborné, úžasné. A to, jak jsme došli k autu, mě moc nepotěšilo. Ale... Teďka vám ukážu fotku, to se nám stalo.
No, takže jak jste viděli, tak dostali jsme 15 pokut za to, že jsme stáli na veřejném parkovišti, kde nebylo ani žádná cedule, ani žádný automat, nic. Nic, borci, my se s váma loučíme, tak peace. Čus.